Před 9. všeodborovým sjezdem jsme navštívili ve Strašnické Tesle delegátku Boženu Koštovou. Pracuji v národním podniku Tesla Strašnice. Jsem seřizovačkou na zakládací lince. V roce 1971 jsem vstoupila do revolučního odborového hnutí. Na dílně jsem úsekovou důvěrnicí a na městském výboru odborového svazu Kovo jsem členka pléna. Mám více funkcí. V těchto odborech zastávám též komisi mládeže, tyto práce mě baví, ale vyžadují poměrně dosti času. Na doporučení závodního výboru jsem byla zvolena delegátkou 9. všeodborového sjezdu. V závodě 15 novej huty Klementa Gottwalda v Ostrave Končiciach pracuje dlhoročný odborársky funkcionár Miloslav Žvak. Po roku 69 jsem byl zvolený do podnikového výboru nové huty Klementa Gottwalda. V roku 70 jsem byl zvolen jako člen pléna městské odborové rady a přitom dělám dosud vedoucího brigády našeho kolektivu na Rourovně. Po mojí dlouholeté práci v odborech jsem byl zvolen jako delegát na 9. všeodborový sjezd. Zástupci více než 6,5 milionu členů revolučního odborového hnutí za přítomnosti delegace Ústředního výboru Komunistické strany Československa, Národní fronty, delegace Světové odborové federace, delegace ze socialistických států, Sovětského svazu a dalších zemí se setkali na 9. všeodborovém sjezdu v Praze. Zprávu Ústřední rady odborů přednesl soudruh Karel Hofmann. Promítnout do veškeré odborové činnosti program 15. sjezdu Komunistické strany Československa, posilovat celospolečenskou odpovědnost revolučního odborového hnutí, zdokonalovat péči o pracující a upevňovat jejich sociální jistoty, to bylo hlavní téma zprávy. Rok 60. výročia Veľkej oktobrovej socialistickej revolúcie pripomenul vo svojom prejave generálny tajomník Ústredného výboru Komunistickej strany Československa a prezident republiky Gustáv Husák. Povedal, že aj naša strana a revolučné odborové hnutie sa dali po ceste víťazného októbra a dnes sme vyspelou socialistickou krajinou, v ktorej sa môže uskutočniť každá dobrá myšlienka, užitočná pre spoločnosť. Ďalej vyzdvihol súdruh Husák, ako si vážime všetko, čo ľud doteraz vybudoval, ale myslíme aj na prítomnosť a budúcnosť tej generácie, ktorá bude ďalej viesť náš socialistický štát. Československo patří k zemím s rozvitou filmovou tvorbou pro děti a mládež, které se u nás věnuje všestranná péče. Na letošním festivalu filmů pro děti a mládež v Gottwaldově dostal hlavní cenu film Jakub režiséra Oty Kovala. V pohádkách naši tvorbu reprezentovala Kachyňova Malá mořská víla. Všetci máme radosť z detí, ktoré u nás prichádzajú na svet. Ale tie, čo sa narodili toho roku 28. marca, urobili celkom mimoriadnú radosť nielen svojim rodičom, ale celej našej spoločnosti. V Jihlavskej pôrodnici sa napríklad narodilo 9 detí, v Českých krajoch sa narodilo spolu 553 a na Slovensku 272 detí. Sú to 15 miliónty malí občania Československa. Podľa štatistík mal tento deň nastať až niekedy okolo roku 2000. Rast populácie je dôsledok sociálnej politiky, ktorá sa zameriava na mladých ľudí a na mladé rodiny s deťmi. Tohoročný Medzinárodný deň detí bude 66. dňom života malých jubilantov.
Uplyne nedlouhá doba a z počátečního zmatku světa se těm nejmenším vynoří podoba medvídka, panenky nebo jiné nejmilejší hračky. Národní podnik Hamiro v Příbrami si různé typy hraček a jejich oblibu ověřuje v závodní mateřské škole. Dá se tedy říci, že tohoto úzkého sepětí výroby s životní praxí by si měli všimnout i jinde v našem spotřebním průmyslu. Bezprostredný vzťah k svetu okolo nás a nefalšovaná prirodzená hravosť, to je vari spoločné všetkým mláďatám. My dospelí by sme si občas mali pripomenúť, že musíme urobiť všetko preto, aby sa deti na celom svete mohli smiať tak srdečne, ako tieto u nás doma. Mali by sme vždy konať tak, aby mohli dôverovať svetu, v ktorom žijú. Čtrnáct cyklistů z 19 zemí nastoupilo ke startu úvodní časovky ve Varšavě. 97 z nich, vyhublých, unavených a promrzlých, dorazilo až na stadion Slavie v Praze. ...1696 kilometrů jubilejního 30. ročníku závodu míru znamenalo náročnou prověrku fyzických i morálních sil každého jednotlivce. To je náš Škoda v kopci Kameničáku u České Lípy. S číslem 91 jede Pikus ze Sovětského svazu, který jako druhý cyklista v historii závodu míru jel ve žlutém trikotu od startu až do cíle. Naše družstvo po vyrovnaném souboji s Německou demokratickou republikou obsadilo celkově třetí místo, což je o stupeň lepší umístění, než jakého dosáhli naši cyklisté loni. Zvítězilo družstvo Sovětského svazu. V soutěži jednotlivců se například náš vrchař Škoda dostal o dvě místa výše, než před rokem nejúspěšnější Bartoníček. V konečné klasifikaci jubilejního 30. ročníku závodu míru jednotlivců zvítězil Pikus, druhý byl Osokin, oba Sovětský svaz, a třetí Mytnik, Polsko. Thank you.